Milí přátelé, nevím, jestli jste si toho také všimli na různých poradách a konferencích, že nejdéle hovoří řečníci začínající větou: dámy a pánové, budu maximálně stručný. Já doufám, že nedopadnu stejně, protože bych také chtěl, aby toto video bylo maximálně stručné. Jednak ta skladba, kterou budeme poslouchat, Čajkovského houslový koncert, je tak vstřícná k posluchači, že téměř není co vysvětlovat. A jednak jsme už také o Čajkovském mluvili, o jeho osudu pohnutém a také o formě koncertu, že to je dialog mezi solistou a orchestrem a záleží na skladateli, jaké poměry nastaví mezi solistou a tím velkým symfonickým tělesem. Někdy ten solista vyhrává, někdy jsou v rovnováze. A poslouchali jsme Brahmsův klavírní koncert, kde ten solista, ten klavírista je téměř utopený tím orchestrem. Tak dneska to bude úplně naopak. Tady prostě všechno berou housle. Čajkovského koncert začíná takovým pomalým úvodem orchestrálním, ale i tady už začnou housle hrát a připravují hlavní téma. To hlavní téma přednesou housle, vedlejší téma přednesou housle, závěrečné téma přednesou housle. Je tady zase sonátová forma a v ní v koncertech bývá obvyklé, že třeba orchestr celou tu první část expozici zahraje a potom se vezme ještě jednou, tentokrát už s účastí toho solisty. Nebo alespoň některá ta témata ten orchestr si odehraje. Tady to prostě zahrajou všechno housličky. Pak přijde provedení. No tak ano, tam orchestr trošku zahraje, taková jakási mezihra, pak i hlavní téma si tak trošku připomene, ale zbytek zase budou housle. Pak slyšíme, že orchestr rozjíždí takovou super gradaci, jako synkopickou, je to strhující místo. A čekáme, že teď teda se to všechno rozehraje. Ne, nastoupí housle a dokonce sami housle, protože to je kadence, kterou Čajkovský neobvykle umístil na konec provedení. No a pak je repríza, kdy se opět ozvou všechna tři témata, opět všechna v roli housí. Jestliže takto vypadá první věta, jak vypadá druhá? Tam očekáváme od Čajkovského velkou kantilénu, ale on už nás v pojmenování vět upozorňuje, že to nebude velká melodie, že to bude kanconeta, čili písnička. A je to zajímavé, opravdu tady jako by se Čajkovský melodik trošku stáhnul zpátky, jako by si řekl, už jsem se vyřádil s melodiemi v první větě a nastavuje takovou, takovou meditaci, řekl bych. Melodii ne zcela výraznou, ale je to líbezné. Všimněte si prosím jedné věci, občas ta melodie, jako by cítíme, že začne bloudit, že se začíná ztrácet, že ztrácí půdu pod nohama. A to jsou modulace. To jsou ty okamžiky, kdy hudba mění tóniny a modulace to je ohromný nástroj, kterého se pak vzdali skladatelé 20. století, když začali s atonalitou, ale to bylo velké ochuzení hudby, protože my prostě cítíme to tonální centrum, cítíme, že ta hudba někam směřuje, k nějakému C-dur, G-dur, F-dur, D-dur, ale když začne měnit to centrum, tak to je něco, co nás dostane do pohybu, je to evoluční prvek, se říká hudby. Tak a třetí věta, housle, třetí věta, sice orchestr má co hrát, ale tady předvede houslista svoje velké virtuózní umění, je to svižná, rychlá věta a dočkáme se i orchestru, protože v kódě, čili v závěru, se ten orchestr celý rozehraje, najednou si všimneme, že tam jsou tympány, že tam byli nějací solisté, že ten orchestr umí fortissimo a ta kóda, ten závěr toho koncertu je prostě strhující. Tohle je hudba, kterou není potřeba analyzovat, rozebírat, ta funguje vždycky, protože líbezná melodie, dobře napsaná a ještě když to vidíte, jak ten houslista tedy předvede všechno, co umí, a je to dobrý houslista, jako v našem případě, tak to bude zážitek se zárukou.